taky se rádi vracíte domů. Já čas od času taky. A protože je dneska fakt hezky, uděláme si pořádný výlet. A tak pojďme. Je to jen co Třeboňská žába třikrát skočí. Třeboňská žába třikrát skočí, Třeboňská žába třikrát skočí, Třeboňská žába třikrát skočí. Ha, no a ještě dalších 10 kilometrů. Tak jdeme. Třeboňská žába třikrát skočí. Než dozní tato věta, už stojíme na hrázi světa. Rybníka, který hloubku nejnižší 3 metry čítá. Je tu nádherně a to je realita. Nikdo zrovna u stavidla z roku 1902 nestojí stráž, takže zkusím malou sabotáž. Sakra, je to zrezlé celé. No, tak to můžu tak akorát do přírody. Když už nechcete mít lidi v merku, hurá na hrobku Schwarzenbergů. I tady, když zády k hrobce postojíte, rybník svět v zelení lesa uvidíte. Sochař Josef Pokorný si poradil s výzdobou a oltářem ve stylu novogotickém a záviděla tehdy celá zem, když v roce 1877 vysvěcena byla. Byla to událost. Ta hrobka tehdy žila. Mši vedl arcibiskup Bedřich Schwarzenberg. A já už mířím na další rybník. Rožmberg. Na hrázi největšího na světě rybníka potkáte nejednoho vodníka. Schází se tu všichni naši, dělníci i papaláši. Je tu totiž božský klid. A co víc může vodník chtít? Jasně, klacek si nezlomit. Býval 2x větší před lety. Dnes si tu lidi dělají výlety. Ovšem stavidla si hlídají pozorně. Kdyby se hráz prolomila, až do Prahy by byly povodně. Karel Bonaventura Bukvoj chtěl jednou do hráze dělat díry. Naštěstí ho nenechali a tak tu můžete dneska vidět víry. Když už jsem jednou zase u vody, trošku si tu pobudu. Mám k tomu své důvody. Vidíte ten nádherný most? Tak tady já nejsem host. Tu domov můj, Vítek zvaný. Safra, já jsem rozervaný. Pohleďte na tu nádheru kolem. Pěšky sem nechoďte. Jeďte raději kolem. Nebo autem. Protože ta silnice je nebezpečná víc než kdejaká vodnice. No jo. Doma je doma. Ten je můj. No a tady, jo, tady někde schovám tu kešku. Někde. Ještě nevím kde, ale někde tady. Slunce už pomalu zapadá a tak mě napadá, že do divadla musím zpět, aby byl v rovnováze svět. Nicméně byl to fajn výlet.